Spaans beginnen. Wachten tussen de hindoes. Wij staan met een vrouw. Цетиться. Já dokáže mluvit o svých strojích. Sonja Jindrová sleduje mistrovství České republiky v traktriálu v Milovicích na Nymbursku a slyšet jí může tak také koktejl, který dnes moderuje. Teď už nevím a je to jasný. Já jsem říkal. Thank you.
právě. Yeah.
Yeah.